Maminky na své děti pečlivě dohlížejí a dokáží se jim pekelně montovat do života. Dennodenní situace mnoha tisíců rodin, na které se s úsměvem zaměřuje inscenace Tchýně na zabití. Já hraju syna jedné matky, neboli tchýně mé ženy. A je to vlastně o tom, což asi divákům můžu prozradit, že my jsme se vlastně vzali na tajno, tak aby ty maminky o tom nevěděly, a to je ten celý problém, ty věci. No. Kromě Martina Krause v představení vystupuje Lucie Zedničková, Anna Kulovaná a sama umělecká ředitelka divadelní agentury Dana Homolová. To divadlo je tak velký, jako je můj obývák, tam se zkouší. Celá agentura jsem majitelka, jsem si to celý vymyslela, já najdu hru, já to obsadím, nechám to zrežírovat, pak to prodávám, pak si v tom ještě hraju. Víte, sám si vařím, sám si peru, víte. Tady jsem se čtvrtou hrou, tady jsem jako doma za plátnem, to už umím nesplachovat, nečurat, nekašlat. A diváci jsou vždycky fajn, dneska máme vyprodáno, tak to svědčí o tom, že jsou inteligentní, vzdělaný a super. S představením v podání divadelní agentury Dany Homolové se štětské obecenstvo mohlo setkat i v loňském roce v podobě úspěšného kusu Manželský čtyřúhelník. Tchýně na zabití se podobně jako Manželský čtyřúhelník zaměřuje na každodenní starosti, které můžou postihnout každého z nás. Tuhle inscenaci hrajeme tak v průměru 8x do měsíce, jezdíme s ní po celé republice. Je to komedie, pro nás je důležitý, že se lidi smějou. Někdy samozřejmě se smějou víc, někdy, nechci říct míň, ale někdy se smějou na místech, kde to třeba ani my nečekáme, že by to mohlo být pro někoho vtipný. Jo? Tak jako, ale vesměs jako máme s tím úspěch, lidi se smějou, baví se, a to je pro nás asi to podstatný. A právě zábava je podstatou her vybíraných divadelní agenturou Dany Homolové. Uvidíme, s jakou životní zápletkou přijdou zase příště. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová. Sotva sem vejdu, narazím na hyenu.